protože tenhle je britský. Počkej, já to jako je... Oni tam mají rozdílný chutě mezi britským a americkým. WTF? To jako proč? Tak to v tom případě ten britský je pěkně hnusnej. Kamo, to reálně v tom případě ten britský odpornej oproti tomu americkému. Jaj. To je tak vždycky? Tak to jsem nevěděl, že tam je rozdíl vůbec. Tak to já jsem měl za to, že právě ten americký by byl víc sladký, ale tohle je reálně víc sladký, než to, co jsem měl předtím. Takže tohle je akorát britský Prime, což vysvětlil ten rozdíl té chuti, ale tenhle, tomuhle bych reálně... Tomuhle bych reálně dal tak 4 z 10. To fakt není něco, co bych si jako jen tak dobrovolně... Reálně bych si radši dal vodu, nebo když bych fakt chtěl něco sladkého, tak bych si dal kolu. Reálně i kola je míň sladká než tohle, nedělám si prdel. Ok, hele, máme tady ten modrej, no to jsem poměrně zvědavý. Ten si lidi vychvalou asi nejvíc, takže prosím, ať aspoň tohle není katastrofa úplná. Voní to už líp, tohle voní víc fresh, což je docela ironie, ale... OK, ten modrý nechutná špatně. Je výrazně méně sladký jak tenhle, ale reálně, když jsem třeba zkoušel Gatorade, který se u nás úplně běžně prodává třeba myslím za 30 korun, tak Gatorade mi upřímně chutná víc jak tohle. A to bude tím, že Gatorade má takovou víc slanou příchuť, myslím, a je méně sladký a to je možná proč mi chutná víc, ale chutná to dost podobně tomu, kdybych to měl v něčemu přirovnat. Chutná to dost podobně, ale tohle mi chutná trošičku míň, ale definitivně je to lepší než ten britský Ice Pop, jo, to jako, z tohle jsem fakt zklamený, jak když jsem měl ten americký, tak to reálně já už si nepamatuju, jak jsem to hodnotil, ale myslím, že jsem tomu možná dal třeba 7 z 10 a přišlo mi to jako v pohodě. Ale tady tenhle, tohle je fakt zklamání, tohle je v klidu. 120 korun bych za to v životě znovu nedal, ale je to v pohodě, není tak. Jdeme zkusit další, jako... Hele, upřímně na tenhle jsem se nejvíc těšil a jako je prostě... Jako je v klidu, ale není to nic šílenýho. Jo, tomuhle bych dal třeba 6,5 z 10, jako není to špatný, ale... Není to, že by se... OK, ale máme ten tady Tropical Punch, který myslím, že dost lidí hejtilo. Ne, počkat, dost lidí hejtilo ten fialový, ten tady naštěstí nemám. Takže tohle možná nebude tak strašný. Tak, ukaž to, jak to voní? To voní jak čaj nějaký. To reálně voní jak ovocný čaj. Akorát kdyby byl trošičku víc chemický. OK, jdeme to zkusit. Je to sladký, ale upřímně bych neřekl, že to je víc sladký jak tohle. Tohle mi přišlo víc sladký. Počkej, ale musím porovnat. Ten Ice Pop je definitivně víc sladký. Ten Ice Pop je brutálně sladký, ty vole. To je šílený. Já mám pocit, že tolik cukru vypiju za jeden týden, co tady z tohohle, to je šílený. Tenhle, někdo psal tady do chatu, že ten Tropical Punch je hrozně sladký, ale teda přijde mi méně sladký jak ten Ice Pop. Takovej jako střed mezi tím modrým. Takový střed mezi tím modrým a tím Ice Popem, jo, takže tomuhle bych dal 5,5 z 10. Pardon, ten je z britských nejlepší, OK, tak doufám, že nebudu zklamaný. Vůně test? To voní hodně jak limetka. Nevoní to špatně, tenhle voní,
Tenhle reálně ze všech voní asi nejlíp, bych řekl. Ale otázka je, zda chutná nejlíp. Tohle není špatný, to je docela dobrý. Ta limetka tam jde docela dost cítit. Já nevím, k čemu bych to přirovnal. Chutná to trochu jako mojito bez bublinek. Prostě neperlivý mojito. Abych pravdu řekl, tak radši bych si dal to mojito teda. Protože neironicky cenově to vyjde líp. nebo úplně stejně, takže radši bych si dal to mojito, kdybych mohl, ale tenhle mi ze všech asi chutná nejvíc. Nevím teda, jak chutná tady tenhle v té americké verzi, ale tenhle je asi jako nejvíc v pohodě. Tomuhle bych dal tak 7 z 10, tohle je reálně docela v pohodě.